Čauky mňauky, vítám vás u dalšího videa. Dneska to je hra Dragon City. Vlastně jde o to, že tady stavíte barák, území a můžete si postavit ostrov. Tady, jak vidíte, jako teda ostrovů nějak hodně. No a od levelu 10 máte tady tu věž s úpravou. No a my teď se pustíme do nějakých bojů. No, já doufám, že se mi to povede. Ne, tak radši tady ne. To je moc těžký na mě. Free. Tady si vlastně můžete vzít odměnu. Každý den si vezmete něco. No a my se teď podíváme na boje, ale teď nevím, kde se dávají. Jo, tady. Boom, go. No tak jdeme bojovat. Jedno, jo, vlastně tady, no, tak už je. Tak, my si tady vybereme, s kým budeme bojovat, teda s jakou postavou vlastně, co máme, budeme bojovat. Já už mám na celém velkém levelu všechny, takže a nejvíc si dávám, tady to se líbí. No a dáme boj. Sakra. Tam ten je vodní, takže na ně, teda, no tady ten je vodní, takže na něj asi nebudu moc chodit s vodou, protože bych mu spíš pomohl, místo uškodil. Jo, tak jsme ho vyřídili. Sakra, ten není hezký. Do prdelky. To bude bolet. Pardon, že jsem teď říknu z prstí slaval. To snad nevadí. Doufám, že tady ten boj porazím, protože já jsem tady to ještě nikdy neporazil. Musím se na něm dost dlouho levelit ty moje postavy. Kvůli tomuhle. Je to level, no, nevím. Level tam označený nemá. A teď můj, tady ten dragon. Jo, on je vlastně ledový a nějaký šroub, to nevím, co to je. Critical jsme mu dali a vyhráli jsme. A tohle je konec dnešního videa, takže zatím čus!